se mě ptáte na politiku? Slíbili jsme si, že se o politice bavit nebudeme. Jsi to meleš. Proč se mě ptáte na takovou Hezké Vánoce vám přeju. Tak děkuju, hezký Vánoce. Vám taky. Na stranou. Já jsem myslela, že máte vládní krizi. Vládní krize je pořád, přece si nenechám zkazit Vánoce. Teď ona odjede, pak se stavím a budeme spolu, když jsem ti to vysvětloval, co řešíš. Asi tě věřu, já nemůžu najít boty. Dobrý den. Tak to můžete na ty hory s námi, ne? No to červená. To bylo těsný. Jo, ty mě chceš obejmout. Jsi vzal tyhle ty ponožky? No tak jediný. A tak byste se měla brzo objednat, myslím tatínek by se měl brzo objednat na kontrolu. Ty fakt tak miluješ? Proto tě učím říkat pravdu. Však je příjemný, jako, že to šlo nakonec všechno ven. Tak, tobě Ježíšek nadělil k Vánočům demenci. Ne, neodcházejte, mě to opravdu zajímá, já to potřebuji vědět. Jdem pěšky, za chvilku je tma. Budeme si dělat, co budeme chtít, budeme svobodní. Radši se koukejte, kouknu a vidím. Pak jen čumíte. No, to je pravda. No. Čumíme pořád. Jak jste mi našel? Mami! Já jsem myslela, že už tě vůbec nezajímá. Proč mi tohle děláš? Protože jsi můj chlapeček, no. Můj bobek. No to nejsem žádný bobek. Ale tak. Nejsem tvůj bobek. Chceš a budeš.